Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Veselohru se skvělým Vlastou Burianem v hlavní roli. Dokumentární rekonstrukci života obyčejné rodiny. Nebo konec války očima 12letého vesnického chlapce. Ryba na suchu, Děň náš každodenný, nebo Proč nevěřit na zázraky? V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.